Měl samurajové 24 to vážení. To je brutus. Jo, ty bláho, viděli jste to? Viděli jste to? A aloha lidi, zdravím vás a vítám vás u prvního videa z Atelier Total War. Nepodařilo se mi bohužel natočit video dříve, protože mám nový nahrávací program a bohužel to celé vlastně tak nějak spadlo a ztratil jsem dohromady 4 hodiny záznamu. Nicméně řekl jsem se, že udělám nejdřív video vlastně z bitvy jako takové. A řekneme si něco o drobných změnách. Jednak musím říct, že není to momentálně pro mě úplně jednoduchý, co se týče hraní, protože přece jenom hraje se to jinak, je to znát, ty jednotky reagují jinak, jednak je potom ještě neznáte a je to hodně o testování. Nicméně první věc, takové ty hlavní změny, tak ty hlavní změny jsou vlastně v těchto těch značkách, co se týče jednotek, nicméně mám takový dojem, že možná, že to jde změnit, ale teďka bych nerad kecal, ale zkusím to ještě dohledat. To znamená, vy máte velice jednoduchý přehled o tom, kde, jaká jako jednotka je, či je a podobně. Vidíte si, tady to jsou kušišníci, lučišníci, takže to je hodně dobrý. Jedna z méně z menších nevýhod je to, že když podříte mezerník, tak vidíte morálku jak svojí, tak nepřítele, tak fatigue level. Takže je to takový, že máte větší přehled i o tom, jak je na tom protivník a zároveň, když kliknete na danou jednotku v bitvě, tak se vám ukáže, jestli dané jednotky jsou high threat nebo low threat, nebo respektive jestli jsou hodně nebezpečný, nebo jestli třeba nebezpečný proti vám vůbec nejsou, to znamená, že se jich nemusíte obávat. Další věc, jednotky se tady utavějí mnohem rychlejc, než jste byli kdekoliv zvyklí. Nicméně zase rychle si odpočinu, třeba tady vidíte, že já už je mám, tady i ve žlutým. Nicméně odpočinu si velice rychle, ale na této se podíváme. Kavalérie je tady opravdu brutální a jednotky, jako jsou takovýhle sekerníci, tady udělal velkou chybu, tak prostě... Podívejte se, jaj! A už jsou na 66, 48, 47. Je respektive naprosto po nich. A tady pro příklad se tohleto není ani chargeová kavalérie, tohleto je klasická miličková kavalérie, ale aspoň vidíte, máte přehled o tom, co to dokáže udělat s tou jednotkou. A to v zásadě platí pro všechny. On má vlastně falangy, to znamená jeho pěchota je mnohem lepší než ta moje. Nicméně já mám víc jízdy a jednak můj hlavní cíl tady bylo trefit tyhle ty kušotřelce, ale to se nepovedlo. Jo, ale hleďte se. Už ztráty už jsou na stovce, na 90, 80, 60, 57, takže tady se mi podařilo zbavit aspoň nějaké jeho pěchoty. Kušišníci třeba tady jsou velice silný, akorát, že jsem ještě bitvě nevyzkoušel. Nebylo moc příležitostí, oni mají dobrý armor piercing, to znamená, že ty jednotky opravdu hodně kulujou. Další věc, šoková kavalérie je tady obzvláště nebezpečná. A třeba když se podíváme na tyhle ty, tady, já vám to ukážu, počkat, než byste se mohli podívat tady tenhle ten náraz. To je, podívejte se, jak ty moji droply. Ty jo, neuvěřitelný, ty jo jsou dost brutálnější než ty moji. Tady to samý, takže mě tady armáda a mě tady jednotky padají velice rychle. A když se podíváte, tak ty jednotky, to jsou úplně základní, dá se říct, lenceři. A mají 187 charge bonus, ty moje jednotky mají 49. A viděli jste, co dokázali udělat s těma sekerníkama. Nicméně zároveň, co by se tady nepřítel měl dát taky hodně pozor, je i střelby do vlastních, protože ty jeho jednotky jsou hodně náchylný.
Nicméně mě se tady daří aspoň vyhrát nějaký kopí, což zrovna pro tyhle, když se podíváte Very Poor Missile Block, respektive, že velice, velice obtížně to blokujou. A zároveň tady mi naběhl trošku do těch kopitníků, jsou to sice naprosto levný kopitníci, máme proti kavalérii, ale i tak dokážu aspoň něco udělat. A kopí tady není, jakoby se není třeba co obávat. Nemám ještě úplně jasno, jaký styl bitvy se tady bude v Attilovi odehrávat. Setkal jsem se hodně s kavalérií, hodně s pěchotou. I co jsem viděl videa ostatních, jako je Rob Cartage a dalších lidí, tak je jednoznačný, že v Attilově rozhodně kavalérie bude hrát značnou roli. Jak brutální, to vyloženě nevím, ale viděl jsem už opravdu dost a ještě těžko říct, no, viděl jsem dost, ale ještě furt těžko říct. Zatím tak nějak ještě se mi daří furt úspěšně prohrávat. Třeba podívejte se, tady ty kušnici 10 kg. A ty jednotky jsou poměrně dost drahý. Jejich velká nevýhoda je právě lučišníci, samozřejmě kavalérie, to je samozřejmě, ale oni mají dobrý armor piercing, to znamená, je to dobrý na sestřelování kavalérie, jsou dobrý na cílení na přesné targety. A další významná věc tady v Attilovi, Attilovi je, že generál zde hraje mnohem větší roli než jakýkoliv Total Waru, ve kterém jste byli kdykoliv zvyklí. Zde generál, když padne, tak počkejte, smálně, jo, už padnul. Tedy, a když se podívám. A nebo možná jo. Jo, a podívejte se, a tam okamžitý ústup. A jednotky tady opravdu značně utrpějí, za prvý to mají napsaný, ale když se podíváme, tak tady morálka 21, jakmile jim klesne pod stovku, teda pod nulu, tak je to v háji. Od toho tady právě jsou i docela učení lukostřelci. Lučišníci jsou tady dobrý, ani ne třeba kvůli tomu, že dokážou nepřítele zabít, ale kvůli zápalným šípům a podobně, a to dokáže docela uškodit morálce. Není to jako v Rómu, kde lučišníci opravdu dokázali vymést vaší pěchotu. Zatím jsem se tady nesetkal s velkým množstvím nějakých střelců, něco přehnaného, ještě jsem tady neviděl. Počkat. Jo, ale podívejte se, morálka 8, generál dead, jsou v obklíčení. Ale podívejte, za chvilku ustoupěj. Nicméně třeba co se týče šokový kavalérie, tak ta melee kavalérii prohraje ve výsledku. Samozřejmě když se vám podaří dobře zautočit, tak je to úplně něco jiného. Ale tady opětovně, hleďte se, jak to letí dolů, jo. A to pouhá melee kavalérie, kdyby se jednalo o chargeovou kavalérii, tak by byla, tak by byl konec bitvy rovnou. Jiná pozitivní zpráva zatím, za Tely mám dobrý pocit. Co se týká onlineu, frakce vypadají velice dobře vyvážený. Jediný, co mi přijde trošku vtipný, je to, že natáčím video a zhruba za dva dny vyjde DLC. Nicméně já se na něho trošičku těším. Spolu toho, že dostaneme do hry nové frakce, nicméně přijde mi líto, že opravdu takovýhle DLC mělo být spíš teda obsahem plnohodnotné hry. Ne, jakoby si počkat týden a vydat to. Takže uvidíme co ten balíček přinese do hry, spíš z toho důvodu, jestli se tady neobjeví nějaká silnější frakce, zatím musím říct, že žádná tady vyloženě není. Nebo neřekl bych. Pokud by se totiž stalo, že to DLCčko přinese do hry opravdu zajímavou, dobrou frakci, tak je opravdu smutný, že to nebylo tím obsahem. Jelikož
takhle spoustu hráčů bude nuceno buď si to koupit, anebo víceméně se potom může cítit ochuzeno, protože ne každý hraje ROM 2 nebo ROM Total War celkově jako já, že bere prakticky jakýkoliv DLC vyjde, protože prostě mu to zpříjemní hru a tak nějak vzhledem tomu, že hraju jenom jednu hru, tak je mi to jedno, ale někdo si zahraje to jenom občas a prostě ty peníze do toho rvát nechce, tak doufám, že to nebude taková tahač peněz. No uvidíme. První DLCčko vychází, kampaň vypadá taky dobře, určitě vám přinesu nějaký první videa z kampaně, bude to z kampaně, která probíhá momentálně za Hordu, to znamená, že už uvidíte odehraný nějakou část a já budu víceméně pokračovat a budu ukazovat nějaký principy, který jsem se naučil. Takže jo, takže já se s váma prozatím loučím a aloha.